dalšího vlogu. Dneska to bude Kosovo. Kosovo. Už jsme tam byli, jenom se trošku vyměnili sestavu. Dejva už znáte, Honzu už znáte a Dáju znáte z tábora. Takže ta s náma dneska jde do Kosova. A Baruška tady teda není a Franta taky ne, protože Baruška pracuje a Franta asi taky. Takže dneska ve čtyřech, ale to vůbec nevadí. A doufám, že si to užijeme stejně jako minule. Je teda počasně a moc nepřeje, ale Beruška je na to připravena, takže jedem do Kosova. Dneska je včas. My jsme nečekali na Davida. Dneska jsme čekali na nás. Okay. Jednou taky musí čekat na královny, se čeká, že jo? Znáte mě. Takže jdeme na Kosova. Jedeme zpátky, protože jsme zapomněli v té rychlosti bundu a je docela důležitý, když Dáj dneska odjíždí, takže jedeme zpátky. Ale přátelé, to je normální, vždycky něco zapomeneme, to je v pohodě. Jo, vás už to potom nepřekvapuje ve vlogu, jo, mě taky vlastně ne, protože vždycky něco někdo nechá. Když jedeme na soutěž, tak holky něco někde nechají, horší je, že tam už se nemůžeme vracet. Já jsem bez brýlí větší. No, tady David je na to docela expert. Ta bunda není zase tak důležitá jako ta peněženka, teda jasno. Techničák, občanka, prachy taky nejsou. Prachy nejsou důležitý, protože mám já peníze, ale ta občanka doklady. No. Ta občanka a techničák a řidička. Takže jedeme k nám zpátky domů a pak teda do Kosova. Tada! Už máme všechno, takže už vyrážíme do Kosova. Teď už jako to fakt, jo. Já to zjistím, až přijedeme tam, protože já jsem nekontrolovala, jestli mám všechno, takže co nemám, to nepotřebuju. Já jsem zkontrolovala ty brýle, jo, takže doufám, že máš opravdu v tom. Já mám troje. A máš tak troje, ale brýle bys tam měla mít, takže jedeme. Dáju, si spokojená, až máš vše. Máme půlhodinový zpoždění, ale v pohodě. Na královny se čeká a Beruška jezdí co poslední, takže vůbec nechápu, co se tady jako děje a že jdeme pozdě. Nejedeme pozdě, všichni přišli o trošku dřív. Víme, že za to nemůže Dave, víme, že za to můžu já. Ale já jsem ti to měla připomenout. Já jsem neutrální. Ale já jsem to fakt kontrolovala, ale... No a když v pohodě, máme auto, tak jsme se vrátili. Tak se vám hlásíme už z Kosova a my tady jdeme s Dajou pro jídlo, řešit jídlo, protože máme hlad, takže... Máme hlad. A je nás tam málo, takže je možný, že třeba hrát nebudeme. Uvidíme. Takže když nás bude málo, tak možná pojedeme k nám a prostě si dáme chill u nás doma. A pak Daju odvezem samozřejmě na nádraží. Jo, sushi! Takže jdeme na kupat jídlo. Vyřešil otázku jídla a víc jako s Dájou třeba nepotřebujeme reálně. Jestli budeme hrát nebo ne, je nám úplně jedno, hlavně, že máme jídlo. Souhlasíš? Jo. Takže jdeme zpátky a jdeme zjistit, jestli přijeli ještě nějaký lidi. Tak hrajeme, nakonec přijeli lidi, takže hrajem. Dája má opět profi věci, já jsem opět černý ninja. A jsme tým modrá. David už je taky ready. Já ne. Tak David není ready. Honza je ready nebo ne? Dobře, tak já jsem ready. Jdeme hrát. A asi budu hrát s tímhle, ale nebo s tou mojí, nebo s brachou M-ko, ještě uvidíme. No, to je docela těžký ta zbraň. Dáju máš v červeném týmu. Takže já nehraju. Dájo, prosím. Dája je v modrém týmu. Cože? Takže
ready a dneska hraju s tímhle. Takže nesmím střílet v budovách. Můžu střílet v budově, do budovy, ale nesmím střílet v budovách. Na to mám tady sekundárku. Takže dobrý. Jdeme na to. A možná si pak potom proměním, protože to tam dáje, aby si užila taky požitek ze střílení. A já hrála s tamhle tou malou. Reálně už mám dvě zranění a teď jdeme hrát Vipko. Asi velmi se natočím, protože si myslím, že to bude dost nebezpečný, takže asi nebudu brát sebou radši telefon. Jako vezmu si ho do kapsy, uvidíme, ale bude to dost podle mě dangerous, takže nebudu natáčet podle mě nic, podle mě ho ani nevytáhnu. Tak ho asi nebudu brát ani sebou. Každopádně řeknu vám, jak se pak cítím. Ty brýle se furt mlží, já nevím. Bojím se, ale dobře. Budu věřit, že mě ochrání jako Vipko. Tak, dohráli jsme první hru Vipka, je to teda jakoby hustý, protože chrání mě a mě musí dostat z bodu A do bodu B a ochránili mě. Akorát, že má Beruška babička, ale tohle vadí. Ochránili mě tady, takže dostala jsem se tam. Děkuji vám moc. Beruška má tečku, už druhou. A budeme hrát znova Vipka, ale už mě nebudou chránit tyhle, ale ty druhý. Takže tyhle po mě budou střílet. Ty samý. Skoro po mám jenom jeden život. Aha, tak to je dobrý, to se cítím safe, tak to tam zase dojdem, to je pojď. Já vám zkusím teď natočit nějaký záběry, ale ono je to fakt rychlý, takže to nestíhám. Ale zkusím něco málo, třeba to dám sem. Dobře, David s tím nesouhlasí, tak ne. Dobře, tak se uvidíme po hře. Tak teď jste mohli vidět pár záběrů z dobývání vlajek. A je to šílený jenom se jako pohybovat mezi nima v tomhle. Každopádně viděli jste tam Dáju. Protože ona zavazí, on tam stojí borec ve dveřích, ona stojí vedle nich, tak ona můžu střílet. To je prostě, fakt se bojím, takže pak jsem to jako docela vzdala. Ale máš hezký záběr, já si a pak si říkám, uhni. Jo, ale nestřílela, hezky uhni. Takže vlajky nevím, jak dopadly teď. Předtím to bylo 3-3, teď nevím, ale každopádně bylo to hustý. A Dája říká, že to byla hra. Takže asi tak a uvidíme, jak dopadly teda ty vlajky. Já si myslím, že červený vyhráli pak nakonec. Ale nejsem si úplně jistá. A teď jdeme pobalit a jdeme Dáju hodit na nádraží. Jojo. Nakonec to, když se ti nejvíc nechce, tak pak je to nakonec ve výsledku velmi dobré, jako teď. Ano, souhlasím s tím. Uvidíme se, jako to já musím z této strany, sorry, já se bojím tamhle. Mrtvá! David, mrtvej. Ne, prosím.
To bylo skvělé. Myslím, že nehraju. Beruška! Já jdu k vajíce třeba. Já jí to nestřílí. Tak jsme to všechno přežili, už jsme skončili. Vypadám jak letec. Tady mám Dáju. Letec. A no, Dája teda frčí domů, takže ji vezeme na nádraží, protože Dája musí do Olomouce, protože má práci v Olomouci. A je neděle, takže už musí domů. A vezeme tady na nádraží s Davem společně a pak asi půjdeme k nám a ještě počilujeme chvilku v klidu, protože mě bolí strašně ruka, hrozně bolí to koleno, mám to nateklý. Dneska jsem se docela zrakvila, strašně bolí hlava. Ale jako stálo to za to, nakonec to bylo dobrý. Máte pumpičku, prosím pěkně? Koho? Máte pumpičku? Na co? Že bych to auto přifunkl. Jdeme do auta, jdeme do auta. Ty vole. Dobrolito až ten kůl. Jdeme do auta. Přijdeme pryč. Funkce pod ohřejníkem na teploměru 0, celý nárazový výtrh v měřití Kriloně. 605, 222, 0, 7, 8, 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 až na to, že jsem se úplně zrakvila, nebo že mi úplně zrakvili, tak to bylo fajn. Hrali jsme dneska novou hru pro mě, Vypka. Museli mě dostat z bodu A do bodu B, aniž by je zastřelili a mě je zastřelili. Takže to bylo docela dobrý, protože jsem měla štít a všechno, takže jsem byla safe. A jinak jsme hráli klasiku, což jste viděli už v předchozích záběrech. Moc jsem nenatáčela, neměla jsem tu Barču, takže neměl kdo točit a já ten telefon nechci brát moc do bojiště, protože to je docela nebezpečný nejen pro mě, ale pro ten telefon a mám svůj telefon docela ráda a stál hodně peněz, takže jsem ho nechala radši v zázemí a teď možná asi ještě třeba potom po cestě, až vyhodíme Dáju, nevím kolik máme času, tak se možná stavíme pro něco měl. Protože Nikča, no a jinak jak jste si to užili, spíš tady takhle. Jak se s tou žili, bylo to v pohodě? Jo? Yes. A těšíš se domů, dá, jo? Přijedeš zase, to bude určitě otázky, jestli přijedeš. Přijedu. Jo, takže víc vlogů s Dájou bude. Ať už z Olomouce, anebo tady z Prahy. Jedeme. Tak jsme na nádraží a Dája bude za chvilku odjíždět. A na mě čekají v autě. Zda, co řeknou. Mám na to 10 minut, 10 minut už uběhlo. Je mi líto. Takže jdu se rozloučit s Dájou a bylo to fajné. Ano. Dája už odjela, to už jste viděli odjíždět. Teď Honzíka vyhazujeme, nebo chápeme se prostě. My jsme odvezli domů, Dave. Prostě vypadni a neotravuj nás už. Na Dáju tak milé a tady na Honzu vypadni. Vypadni ty smrne. A už se nám ten kufr pomaličku. Asi jo. Podprázdní. Když tak si spolu někde. Ahoj. Ahoj. Děkuju za víkend. Čaj. Vidíme se. Tak, už je večer. Já už jsem jenom padla do vany. A šla jsem spát. Dala jsem si masku, pustila jsem si tady Andílka na nervy a myslím si, že usnu, protože já jsem fakt vyřízená, hotová. Takže vám přeju teda hezký den nebo dobrou noc podle toho, kdy na to budete koukat. A já jdu spinkat, jdu do říše snu. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího vlogu. Buďte dobrý a bavte se.